Takže vítejte lidi u mého dalšího videa. Tady toto video bude o tom, jak se zahrajou nějaké hry na Hypixelu. Doufám, že se vám video bude líbit, můžete dát like, odběr a zvoneček. A napsat nějaký komentář. Takže, jako první se zahrajeme TNT Run. Takže máme tu první hru, doufám, že tady tu hru vyhraju. Ale podle mě ne, protože jsem zatím ani jednu hru nevyhrál. Cože? Oh no. Já jen taktiku, já jdu úplně dolů. A tady už je Void. Když tak mám ještě to, že ještě mám double jump. Yes! Podkopal jsem ho. To má za to, že se mě snažil podkopat. Nebo ne, já jsem se nepodkopal, jako mnohem jako na ní vypadal. Už hodně lidí umírá. To není dobré. Tak. Ne. To ti... Žádné nebudu umírat. Nebudu umírat. Já chci aspoň jednou vyhrát. Zatím jsem jenom umíral. No. To je problém. No ne, tak to nedám, no, GG. Takže dal bych ještě další hru. Protože máme tady další hru, počkáme na lidi. Dobré lidi, takže máme tady další hru, protože tu hru doopravdy vyhraju. Doufám, že se neotočí tady tento týpek. Jak by bylo hodně blbé, to bych spadl dolů. Tak já jsem si říkal, že ono není úplně dobré padat, jakože úplně z začátku dolů. Ale zase není dobré zůstávat úplně na prvním tom podlaží kvůli toho, že prostě jako tam už mizí bloky, nebo jako prostě je málo bloku tam, je. To se mě někdo snaží podkopat. Ale nevyšlo mu to. I pode mnou už je hodně lidí, jako. Jak já se nechci ty double jumpy moc plýtvat, ale jako prostě já chci zůstat aspoň tady. Nade mnou jenom jeden člověk. Já chci aspoň tady. Ne, počkat, ne, dobře, neudělal jsem blbost. No. No, mám už jenom 2 jumpy. To už je blbé. Tak. No, už jsem spadl docela dolů, no. O ne, já už za chvilku spadnu jakože úplně dolů. No, mám už 0 double jumpu, takže jestli spadnu do vodu, no tak se prostě nezachráním. Ne, neodsekl jsem se, dobra. No. GG. Takže dáme další hru. A potomhle běželo něco jiného. No tak co to je úplně malá mapa. No, to jako... No, ne, já už jdu tady. Už někdo spadl?
Co? To jak jako? To jak se mu povedlo spadnout? Já potřebujeme zjistit, že kde je už jako je ta poslední vrstva, jako jestli je to pode mnou ta poslední vrstva a pak už je vojda, nebo je tam ještě jedna. Já jsem... Ne. Tak. Jak ještě může fakt někdo umírat? Ví, tady ještě strašně moc Jo, aha. Tady je ještě strašně moc plochy. A i nade mnou ještě hodně plochy. Ne, žádné takové. Nikdo mě tady nepodkope. Já se možná i podkopávám sám, ale to nevadí. Mám ještě 8 double jumpů, to je dobré. Ne, žádné takové. Tak, dobro. No. Co? Takže dal bych něco jiného. Dáme Murder Mystery Classic. To doufám, že bude dobré. Však omlouvám se za lagy, kdyby byly, nevím proč, ale docela se to, jak jsem viděl, tak se mi docela seká, nevím proč. Nechci být mrtvý jako první. Ne, ten se mně nelíbí, dobro. Někdo už, aha, někdo spadl asi, no teď už zabil někdo. Aha, Dáme další hru. Hej, já už mám docela jako hodně procent tím, že ještě nejsem murder, jako. To je fakt divné. Jo, tady tu mapu znám, to je ta mapa, kde tu může jezdit vlak. Hej, tady jak vím, tak je docela dost pastí. Hej, jede vlak? Ujede. No, tak to je strašně těžké získat nějaké goldy. A murder ani nezabíjí. A tak murder zabíjí, aspoň ať můžu zjistit, kdo to je. A nechci jako první být Aha. To už je někdo mrtvý. Wait a minute. Já jsem tu ani někoho viděl. Já nevím, kdo to byl, ale někdo tady určitě zabil někoho. Když máme tu další hru, tam tu hru jsme vyhráli. Prosím, už chci být murder. Co to je? Aha, to je tady. 10 goldu, abych dostal luk. Tak to je ještě pár jenom. Co se děje? Když murder nějak hodně zabíjí už. Ještě dva goldy ještě. Jeden. Ještě něco do chatu? Ne. Gold. Tak, mám luk. Teď jsem ozbrojený. A že můžu zabít murdera. Se bojím. A možná vím, kde je murder.
Aha. Díky. Mám tu další kolo, další hru. A potom to kolo bych dal asi nějakou už jako jinou a poslední hru. Možná i že jiný. No. Poslední hru bych dal, nebo spíš po tomto kole bych dal poslední hru. A potom bych dal něco jiného na asi dropper nebo něco takového. Počkat. Co se děje? Kdo zabíjí? Kde zabíjí? Kachnička. Takový černý cápek. Není tu náhodou? Tady tento cápeček taky není. Takže tady nikdo není. Ještě poslední 2 góly a budu mít luk. Tak poslední gól. Kde? Gold. Tak a kde je? Jdu ho zabít. Jo, tam to je on. Počkej, on jede. Dobrá. Počkej, je to on nebo? Je to on. Prosím. On jel? Aha. To ani nikdo neřekl. Kde je teď? Komu tady je? Ne, já jsem se netrefil, to ne, sakra, tak. Takže dáme něco jiného. Dáme poslední, ne, počkat. Ty vogo, co hra taková poslední hru. Jako poslední hru dáme Hypixel Pit. A jako, co mám dělat, když to jako, když ona má úplně dobrý armor. To má diamond armor, co mám jako robit? Ne, ona jde po mně, ona jde po mně, ne. Co? Jak? Vlastně na luk. Já zapomněl. Kamu, co má proti mně? Co má dostávat proti mně? Aha, to je cheater. Já už jsem si... tady je proti mě ten cheater, no. No. To je jasné, jak moje boty. Pojď, má jedno. Ne. Žena taková. Já nechci, abyste mě zabíjeli, nechte mě, prosím. Prosím, já jsem občan klidný. Ne, co? Proti mě všichni máte? Co vám je? Co to je? Joha. To je cheater. Já, on se ani na mě nedívá a mě aj tak zabíjí, tak to je teda dobré, no. No.
Tak a co mám jako dělat, když proti mě jako všichni jdou? A možná tady z tohoto dopit dám možná jenom pár záběrů, protože tady prostě to je úplně na nic. A co to je za aimbot? To je cheater? Nebo co to je? To je nějaký moderátor, než tady staví. No. To je zase tady tento capeček. No tak co to? Takže lidi, tady to bude všechno z tohoto videa. Čau to.